Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu sčítání 9, odčítání 11, minus, strana 5, a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkami. Tak, Matýsku, čí nás tady chceš poučit? Délku měříme v metrech. Značíme M. Cože to měříme? Délku. Aha, a k tomu používáme tyhle ty pomůcky. Třeba když chci měřit látku, tak si vemu krejčovský metr. Když bych chtěl měřit prkno, jak je dlouhé, tak si vemu tenhle ten svinovací metr. A ve škole budeme k měření používat pravítko nebo trojuhelník. Tak to už bych věděl, co je délka. Měříme v metrech. V metrech. Co to je metr? Máte ve třídě takové dlouhatánské pravítko, kterým paní učitelka nebo pan učitel rýsují na tabuli? Tak to by mohlo být dlouhé přesně jeden metr. A kdybyste chtěli poznat, jak je dlouhý jeden metr, rozpašte a od prstu jedné ruky k prstům druhé ruky by to mohlo přibližně být jeden metr. Tak to máme představu jednoho metru a jdeme číst dál. Délku můžeme měřit i v centimetrech. Značíme cm. Co to je centimetr? Tady je lupa a tady mi to krychlička ukazuje. Ukazuje, že jeden centimetr je vzdálenost mezi čísly. Mezi jedničkou a dvojkou je jeden centimetr. A tady mezi nulou a jedničkou. Takže vždycky. Mezi čísly je vzdálenost 1 cm. Tak fajn, vysvětlili jsme si trochu 1 metr, nebo co je to metr a co jsou to centimetry, ale jestli to zrovna teďka nechápete, nevadí, vůbec to nevadí, protože si budeme mít příležitost to vysvětlit ještě mnohokrát.